Finska a jsem taky členkou socialistické solidarity. A velice mě zajímalo, to je teda první dotaz pro Ivanku, mě to velice zaujalo a zajímalo mě, co budete dělat s tím, že vlastně vrcholní politici, vláda, ministerstva se absolutně odmítají vyjadřovat tady k tomu, co se děje. A nebo se vyjadřují prostě jako vyhýbavě, protože z toho, co pozoruji já, protože pocházím ze Slezska a druhá část rodiny partnerové z Moravy, tak vlastně mezi běžnými lidmi se nejvíc právě traduje, nebo dva největší jakoby protiasetické důvody jsou právě ty sociální dávky, to znamená ty fámy o tom, že se prostě berou jakoby spousta peněz. A druhá věc je to, že jsou prostě jako všichni tlustí Romové a že prostě tlustí lidé, nebo lidé, kteří se dobře žijí, tak jsou tlustí, což je právě naopak, oni jsou tlustí právě proto, že je špatný, že mají prostě špatnou stravu. Co by se dalo udělat právě tady s tím, nebo co myslíš, že se vám podaří udělat tady s tím, proč například Ministerstvo sociálních věcí nevydá jasné stanovisko o tom, jak skutečně vypadá to vyplácení těch sociálních dávek, protože mně se skutečně stalo, že například moje tchýně by dala i ruku do ohně za to, že její kamarádka pracuje na úřadu práce nebo na podobné nějaké úřadu a oni skutečně berou ty 10 tisíce. Oni jsou lidé o tom fakt přesvědčení a mě by prostě zajímalo, co se dá tady s tím udělat, protože mě už prostě nebaví s tím bojovat takhle jako v těch rodinách a nemám na to totiž důkazy prostě, jak ty sociální dávky skutečně vypadají. Děkuji. Tak na to vám odpovím já, protože pokud politici, především regionální politici, budou psát takový debility, jako že jedna romská rodina bere až 90 tisíc měsíčně a napíše to starosta města Duby inženýr Pípal, tak je u mě důl. Protože tady to není nikdy pravda. Teď, kdy sebrali dokonce i vyrovnávací příspěvek, tak jak může někdo dát nějaký rodině 90 tisíc? Jo. A to právě vede i k těm úplným nepokojům, až k vražedným nenávistí, že si každý myslí, že když prostě ženská z majority, rodina, majoritní rodina je bez práce, má dvě děti, jo, tak pobírá, dejme tomu, pro štěčenou je to asi 8800 korun. A když je to romská rodina, tak pobírají 20 tisíc. To není pravda. Každý pobírá stejně. Jo, a naopak bych řekl, že kolikrát, protože to všechno dělají úřednice, když je někomu prostě nesympatická, nebo stačí, když blbě vypíše papíry, tak než aby jich poradila, tak je to radši na 3 měsíce sebere, protože to je jednodušší. A 3 měsíce je rodina bez koruny. Ja. Takže to je všechno takové to povídání a tady v tom bych chtělo, aby vystoupil buď ministr práce a sociálních věcí, nebo někdo kompetentní, třeba i prezident republiky a řekl celému národu, že kolik jsou ty sociální dávky na jednoho člověka, kolik je to, jo. Nemůže přece brát 4členná rodina stejně, jako bere, já nevím, 10členná rodina. To je přece blbost. Vy jste se ptala, co s tím, jo. Tak zažila jsem si demonstraci, zažila jsem si, že můžu nadávat, můžu jít do Bruselu a podvídat se tam jako s politikama. Máme za sebou 10 let jako nějakého v 90. letech rojka, takže máme za sebou i poměrně kvalitní lobbying romský, pak máme za sebou takový malý lobbying, občasný lobbying, jsou tady lidi, kteří se chtějí domlouvat, jsou tady lidi, kteří radši budou jako obsazovat ubytovny a ani jedna z těch věcí to nijak nemění. Jestli tak málo, že s tím rozhodně nemůžeme být spokojení a nemůžeme si říkat, že tohle je efektivní cesta. Jděte do té politiky, vy, jo, jako jim jako černý, já jsem taky jako mám tu kůži světlou, tak pro mě to možná bude jednodušší, ale
jako buď se musí vyměnit ty politici, já nevím, jestli svrhneme vládu, anebo tam vážně budete vy, jako ta, která prostě získá nějaký post a řekne, je to takhle a takhle a takhle a ne jinak. Však kde není vůle, tak jako s tím prostě nepohneme. Já jako skutečně nevím, nedovedu si představit z toho, co jsme vyzkoušeli, jaký by ten tlak měl být, aby oni začali chovat jinak. Druhou cestu, co já vidím, tak je za strašně důležitou, je jiný způsob vzdělávání, aby ty lidi, kteří na ty věci se dívají, aby se ta moc s těmi médiími, ten politikům vzala z druhé ruky, to znamená schopností kriticky myslet a ověřovat si informace. Jo? A potom ještě zprostředkovávat osobní zážitky a osobní zkušenosti z Romana. Tady nejsou ty struktury, kolik z vás zná Romů, kolik jich jakoby zná, a to je to největší menšina v České republice. Jak je to vlastně, jak je to možný vůbec. To znamená i z jednacema, že já si říkám, kolik z nich jich já osobně znám a kolik jich tady bydlí. Ale ta romská komunita bych řekla, že je mnohem otevřenější a snadně jako komunikuje na vás kontakty s kýmkoliv jako z vás. Tak to jsou podle mě jako tři cesty, jak. Který je ta vaše teta, jestli ona je ten, kdo si ho poslechne nebo ne. Já se trošku bojím, že ne, že ona si ho poslechne jenom ve chvíli, kdy se k tomu příběhu Romů postaví někdo, kdo Rom není. Jo, a tohle pak spatřuje jakoby tu sílu těch bílých, který podporují ty Romy. To jakoby je strašně důležitá. Je důležitý, aby Romové sami řekli, my veřejně, my chceme práce, my chceme tohle, my chceme tohle. Já taky můžete vidět na nějakém videu, kde máme venku prostě debatu do mikrofonu. Tak jí říkám, hele, tak řekni, kolik bereš těch dávek, oni si myslí, že bereš strašně moc, to není jako, že tě chci nějak diskreditovat, ale to řekni. Jo, a v jedné věci, že oni to můžou říkat, a pro ně to není moc příjemný, je to pro ně ostuda, je to takový, jako, je to jako, když ty Romové stojí s těma výčníma listama a u toho se usnívají a všichni je fotí, aby jsme jako dokázali, že jako nejsme úplně opět sebe. A já bych teďka odpověděl na to, proč jsou Romové tlustí. Není to z Bůčku nebo z Bifteku a podobně. Jo. Je to z halušek, protože halušky jsou nejlevnější jídlo a marikly k tomu, co jsou placky z mouky a z vody. A z toho se přibírá a mám tady jednoho svědka, který mi to může taky dosvědčit. Ještě, už jsem registroval další dotazy, ale na doplnění, tady bylo řeč o sociálních dávkách, ale téma samou sobě jsou dávky na bydlení, jako kdy třeba konkrétně jako v souvislosti s tím krásným Březnem a Předlicema Ústeckýma, to byl začarovaný kruh, protože ve chvíli, kdy člověk nemá nájemní smlouvu, tak nedostane dávky. A zároveň mu nikdo nedá nájemní smlouvu, když nemá dávky na bydlení. Takže jako, jo, pokud se ještě při tomhle tom vypráví, že to je nějaký met brát dávky na bydlení, tak to si myslím, že jsme se mohli přesvědčit, že je mýtus. Další dotaz byl tamhle úplně vzadu. Já jsem se chtěl zeptat ohledně těch prostorovských slavností. Jakým způsobem tedy ta starosta toho Budcova tedy rozhodla o základu vstupu tedy Romů? Jestli to bylo formou nějaké obecní vyhlášky a prostorový přesně, pokud si to tedy panelisté pamatují, jak jsou tam ty osoby, kterým tam tedy nemá být umožněn vstup identifikovány v tom dokumentu? A kde ho lze dohledat? Já jsem pořádně neslyšel, Lukáši, v podstatě Pikasa. Ne, vyhláškou, to by si asi nedovolila. To ona už by se zase kdyla, to vyhláškou nejde, protože ta by se dala napadnout. Ona prostě to řekla, že si nepřeje, aby tam byli Romové, protože se bojí, ne, že si to nepřeje, a že by byla ráda, kdyby tam nebyli Romové, ona jim to takhle položila jako mateřský, jo, aby nedošlo k nějakým nepokojům, nechce tam mít těžkooděnce, aby šlo vidět, aby zase nebylo Turcou lepší reputaci, tak se dá říct, že je tam svoláno asi 300 policistů v civilu, který budou dbát na pořádek. No ale jestli se to povede,
jsem úplně na jehlách, nevím, mám, aby vám Pavlu řekl, z dnešního dne tam mám strach, co se tam stane. Já bych měl takový technický dotaz. Volíte situaci, která je v Přívoze v Ostravě, kdy ty domy byly postaveny a kolik let tam byly Romové? Před kolika? Před 100 lety? 90, 110? Nevíte to? Franz Josef. No, tak to bylo už přes 100 let. No. Bo na to, oni bojovali počátek 20. století to bylo. Ano, ano, bylo asi 100 let. Oni bojovali docela za to, nebo jedna z variant toho, jak to místo pořád hoře, že ty domy jsou vážně krásné, tak bylo prohlášet to za kulturní památku. Což se teda bohužel nepovedlo, ale byla to jedna taky jako z cest nějaký strategie zvolené. A ty Romové tam bydlí. Ono to, když to patřilo Českým drahám, což je během komunismu... To bylo nějak počátkem 50. let, se tam stěhovali. Především dělníci, kteří dělali na dráze, ale dál se to nevidělo a nevidělo. Takže teďka vlastně ta nejstarší obyvatelka, která tam je, tak tam, ta se tam narodila a říkala, že tam bude asi 32 let. Nebo 35. Tam... Ale už od počátku 50. let tam Romové žili, protože tam dostávali služební byty v Hodrách. No ale zhruba před těmi 10 lety, jak byly ty největší povodně, tak potom tam mnoho obyvatel většinových společností bílých začalo tam odsud odcházet, protože věděli, že tam je ta voda a ty baráky, že jsou zničeny. Jo, takže ten jakoby kdo mohl, tak odešel. A kdo neměl kam jít, tak tam zůstal, prostě tam začaly se přestěhovávat víc a víc Romů, nebo je tam začaly přestěhovávat. O tom možná taky teďka promluvím, že co se jako děje, a to je vážně katastrofální a pro mě je velký hyenismus a hlad. Že teda dobře, máme tady nějaký Romy, který za všechno můžou, který jsou hnusný a my ten hnus budeme používat, abychom dosáhli svého cíle, protože jsme se už jako nějaký hnus nadefinovali. To znamená, že když máme nějaký barák, který spadne, tak je tam nastěhujeme, protože to prostě funguje. A když je tam nastěhujeme, nalíme, že v tom městě nechtějí, tak za to ještě můžeme chtít peníze, aby jsme je tam nenastěhovali. A to se jako taky děje. A to se děje, když jsem byla teďka v jednom městě, tak tam vyloženě se děje to, že prostě chlápek přišel, přivezl autobus Romů, řekl, oni tady budou bydlet, a když ne, tak mi dá ten milion a půl. Ten barák má hodnotu minus 600 tisíc. Oni se, starosta se reálně bojí, tam nějaký lidi nastěhují, takže jim to spadne na hlavu. Takže vážně tohle je obchod s chudobou. A je to cílení využívání toho, co už se nadefinovalo jako špatný a co je tak braný a vnímaný. To je jako hodně velká stigmatizace. A tady k tomu bych vám přidal nejnovější příklad z Krupky, kde jsem jako se starostou projednával, že by měla Krupka mít nějaké ty sociální byty pro ty nejchudší. Tam byl na Libušíně v Krupce jeden dům, kde se topilo dřevem, byla tam voda, byly tam romské rodiny. Jo. Byli s tím spokojeni, nebyl důvod, žádný důvod, nikdo si nestěžoval, oni byli rádi, že si můžou topit dřevem. Platilo se tam 800 korun nájemného. Jo. No samozřejmě nedostávali, upozorňuji, že nedostávali žádný doplatek na bydlení, protože to přesahovalo určitou částku. Jenže město se rozhodlo, a to především náš pan starosta, že ten dům je pěkný, má velikánskou zahradu, takže to prodal svýmu kamarádovi. Prodal to asi za 1 milion korun, protože je tam asi 14 bytů, 2 plus 1. Jo? A ten byt má rozlohu asi 80 metrů čtverečních. Pan který to koupil, samozřejmě, protože to by tam byla taky špatná kanalizace a to, tak nechal první, co je, nechal opravit kanalizaci. Každému v jedné rodině vyměnil jedno okno v kuchyni, dal jim plastový, jenže ze dne na den si zvednul nájem na 4500 Kč. No, protože už tam něco udělal na tom. A teď se k tomu dostáváme, k tomu obchodu, k tomuto obchodu s chudobou a k tomu zneužívání
jo, státních peněz, že teď město vlastně bude muset těm rodinám doplácet na to bydlení. Jo? A bude doplácet pravděpodobně minimálně těch 3,5 tisíce k tomu. Tak teď si vemte, za jak dlouho ty peníze město utratí na vyplácení, co dostalo. Za rok je to pryč. A co dál? Zase se budou zneužívat sociální dávky a budou to svádět na rovin, když to samo město udělalo. Zbavujou se svých levných bytů, jenom aby mohli zneužívat státní peníze, protože jim pár tisíc z toho bude do kapsy. To je přece nehorázný. A proto tu vládu musíme vyměnit. Snažíme se o to už několik let, to naši. Nějak nám to nejde, ale stát se to musí. Jednou lid musí povstat ne k tomu, aby vyvraždil ty černé svině, ale k tomu, aby vyhnal tady ty zlodějské svině z téhle země, ať si jdou tam, kde můžou krát zase. Jarka Richtová, já bych se chtěla zeptat, jaký máte zkušenosti s romským aktivismem. Já jsem dělala kolem 30 let sociální pracovnice a jako když teďko poslední dobou právě nemám zkušenosti, jsem dělala jiné věci, ale jako když tam třeba se objevil někdo aktivní, tak jako ty prostě Romové na ně jako jako mám podnět, že ho vyčlenovali z té společnosti. A nebo pak jsem byla za tu 90, jo, a taky jako jsme se snažili tam, tam asi dva Romové, kteří se snažili jako teď jako, jestli se to nějak mění, třeba přece jenom s pokračujícím vzděláním, když pomalým nebo podmínkám ke vzdělávání, tak jestli tam, a myslím, že tam je potřeba jako hodně, to jestli zevnitř to jde, protože jak jste říkali, třeba i to, tam ty emoce, co si tam povídá, tam hodně hrajou roli, že no, tam to hodně, a potom jako to vidí obyvatelstvo, to vidí a poukazuje na to, jestli třeba jako nějaký svoje hlídky i mimochodem, nebo nějaký, já nevím, svoje judistiky, kde to tam spacifikovali takový ty vožráky nebo něco, který potom jsou v těch médiích, že jestli prostě jak dalece ta vnitřní své pomoc. No. A tak mě ještě napadá jenom jedna věc, jestli s tou medializací, jestli jste, kdybych napadl, jestli třeba jste zkoušeli na dvojice na rádiu, jak jsou všechny ty hosti, nějaký ty pořady, jak jsme říkali o tom přibližování romského života, jestli tam by to nešlo, rádiu dvojice, jestli jako třeba zamontovat nějaký, nějaký pořad, nějaký hosti. Chceš to říct? Tak, k tomu romskému aktivismu, moje představa teďka v současnosti, že já po tom, co jsem se veřejně začala ke svému romství hlásit a být aktivní, tak jsem se romskou komunitou byla přijatá víc než předtím. Seznámila jsem se s mnohem větším počtem Romů. Kdyby tady byl Imra Horvát, tak on řekne, že protože on je ten, já přeci jenom mám jinou pozici, vyrostla jsem jinak, mám vzdělání, Imrich má prostě vystudovanou základní školu, vyrostl v getu, má všechny patologie, které geto má, tak tím asi prošel. A teď je z něho aktivista, teďka to město povede, on ho vážně jako povede, tu komunitu někam. Je to 21-letý kluk, jeho máma má 7 dětí, zemřel táta, to je prostě kluk, který když máma je nemocná nebo jede na týden pryč na konferenci, tak on vaří těm 7 dětem, jo. Zároveň je schopný řečník a v té komunitě začíná mít jiný postavení, je to náročný, nejdřív tak jako koukali, nevěděli, říkali, Imro, ty jsi se změnil, taky nemá čas, že jo, všechny čas věnuje té práci pro tu komunitu. Takže nemá čas, je unavený, už nechodí s těma kamarádama do hospody, takže ten jeho obrázek se skutečně mění. Ale teďka za ním přišli a řekli mu třeba, jo, tyjo, ty jsi byl v televizi, no tam jsi to hezky řekl. A podali mu jako ruku a teďka ten prostě táta, jeho kamaráda je rád, že nějaký takovej mladý Rom tam je, že to nevěděl, že tomu nevěřil, že někdo mezi nima takový je.
tak myslím si z mýho aspoň pohledu, jestli máte takovou zkušenost, že se to mění, ale zároveň pod nátlakem, že už mu někdo jako říkal, že to není dobrý, co dělá, a že by je to mohlo někomu spíš ublížit a tak. Ale je to o tom, nakolik on to ustojí, ale spíš bych řekla, že v současné době podporu získává. Samozřejmě naráží na staré struktury, které tam fungovaly mezi Romy, které taky vlastně on musí trošku měnit nějaký větší otevřenosti a spolupráci. Jo, ale ještě myslím, co do četnosti, jo? To je několik šťastných jedinců, nebo? Tak ne, to je pořád slabý. To je... já nevím, jestli nechtějí, to se prostě musí... jako kolik bylo Martinu Lutheru Kingu a Malcolmu X, to jsou lidi prostě probuzený a povolaný k něčemu. Oni teda měli za sebou strašný dav lidí, který tady není, my jsme asi spíš tvořili ten dav, ale ta tendence k tomu nějaká je není moc veliká. V současné době, jako když se na to podívám celkově, tak spíš je skepse ze strany i sdělených Romů, který by mohli něco dělat nebo něco chtěli dělat, protože vidí, že ty náboje, které se vystřílely za těch posledních 10 až 20 let a vyzkoušeli, tak nefungují a moc se neví, jaký jiný hledat. A nejsou tam taky spíš ty podněcovatelé nenávisti v té komunitě cikánský? Ty nerozumím otázce. No jestli jako tam, jako v té bílý majoritní, prostě chodí mi spoustu mailů těch šíleností, které tady padlo, že o těch dávkách a tak. Mimochodem, když už se to zmínila, tak jako si někdy říkám, smažu to. Já si říkám, nemůžu, musím tam dát nějaký příklad, třeba odkaz na ty dávky, na ty stránky ministerstva sociálních věcí, kde to je ty dávky řečen, jak to vidí, jak nekecají takhle. Ale jsem se zapomněla, co to chtěla říkat, že vlastně jestli uvnitř té komunity, takhle, že tam v té bílé majoritě je prostě podněcovaná ta nenávist, a jestli uvnitř té romské je to, jestli taky asi tam emoce jsou, že jo? Jestli tam podněcovaná nenávist určitě. No, prostě to je určitý majoritní společnosti, že jo? Určitě negážu. A já bych určitě neřekla, že podněcovaná, to je vždycky jako v reakci, rozhodně tam není důvěra. Ty spontánně. Jo, rozhodně tam jako není důvěra. A když jako nějaký gáže udělá něco špatně, že jo, tak je to prostě, tak je to nebyl gáže, jako, prostě ty gážové se u nás myslí tohle, jako jo, určitě tam paušalizace dochází v tom verbálním projevu, ale když jako při tom osobním setkání, si myslím, že ne, víra tam. Já jsem, mám spoustu kamarádů, kterým se nestydím říct, že jsou srdcem, ačkoliv jsou z majority, jak se říká Češi, jsou srdcem víc cigán než nějaký cigán. To říkám všem, když se s někým setkám, přijde můj kamarád Míra Brož nebo Štít Kuba Polák, nevím, kdo z toho znal, který byl vlastně naším učitelem, a každý o něm ví, o Kubovi, že srdce měl víc cigánský než Ivan Veselý. A proto bych se chtěl vrátit, že důvěra člověka se, všichni víme, že důvěra člověka se těžko získává, ale lehce ztrácí. Získat si důvěru dlouho trvá a zvlášť především u Romů. Tam je musíte o něčem přesvědčit. Jo, tam je musíte získat něčím. Jo, když přijdete k Romovi, sednete si a začnete se s ním povídat, on vám něco nabídne, vy to odmítnete, tak vás nepřijme. Ale když si s ním dáte kafe, dáte si, ochutnáte jeho jídlo, který uvařil a to, tak tím pádem musí získávat jeho důvěru. Tak, pan Cekmu. Mě napadly celý řady souvislostí, které by stály za to víc prodiskutovat, ale víceméně si dovolím položit na stůl jenom tři otázky. Mluvil si o Kubovi Polákovi. Byl to Jakub Polák, který dostal Sempertovu cenu? Pak druhá otázka je, nedávno jsem zaregistroval, mám takový pocit, že v literárních novinách, že to, co se zkouší a provozuje vůči Romům, takže to je signál prostě teda budoucích událostí v této společnosti.
A třetí, co je to? A třetí, komunistická strana Čech a Moravy v nedávné době rozjela kampaň na přijetí zákona o minimálním příjmu, který by zaručil důstojný život. A já se ptám, jakým způsobem Romové zareagují tak, aby teda tuto legislativní činnost z strany KSČM podpořil. No, Tomáši, já si myslím, že tady tím, jak vždycky, protože když uslyšíš Roma mluvit o politice, on se nechce bavit o politice, on se odpoví rovnou, zlatý komunistý. Tak co ti k tomu mám víc říct? To je jasný, že Romové, jo? Jestli dojdou k parlamentním volbám, tak budou volit komunisty. Já jsem ještě neviděl Roma, že budou volit ODS. Jestli dojdou. Samozřejmě, oni už ztrácejí naději, jo? Že se něco změní v tyhle zemi. Zpočátku v těch 90. letech se k volbám chodilo normálně, dokonce to bylo hrdost jít k volbám. A když někdo nešel, tak byl skritizovaný okamžitě. Ale to, co se děje teďka, ať je to vláda modrá nebo oranžová, tak to k ničemu nevede. Tady musí být opět vláda třešníček, aby Romové zase získali ve vládu důvěru a to. Protože za komunistů, ať je to, jak je to, byla práce, bylo slušné bydlení, bylo co jíst. A to, že jsme tamhle někdy občas stáli na Vánoce, třeba frontu na banány, nebo na to, na pomeranče, tak na to se zapomnělo, no. Na to se zapomene hned na takový dobrosti, to ani dneska nevidím Romáky, že by si to volili jít a koupit 5 kg pomeranče nebo banánu, pořád se jedí halušky, stejně jak se jedí za komunistů. Ona byla sranda v té frontě dneska. No samozřejmě, člověk se to popovídal. Dneska už si lidi ani nepovídají, jenom nadávají na sebe a nechtějí o to ani mluvit. Tak a já už poprosím o vaše poslední slova na další otázky. Z pléna nedojde, protože... Tak počkej, připomeň, počkej Lukášu. Asi nejlepší, když potom tu diskuzi přineseme na své formální mimo, můžeme si to říct mezi sebou, nás už totiž tlačí opět čas, bude tady promítání za hodinu, které se jmenuje Nenápadný půvab buržoazie, které by tedy mělo začít už za několik minut, takže já vás poprosím o vaše poslední slovo. No, tak já bych použil svoje nejkrásnější, jo, a to, co říkáme vždycky a všichni, černý, bílý, spojme síly. Na tu otázku, jestli jsou Romové zrcadlem současné společnosti, to je nějaký, když bych se na to chtěla podívat, že Romové jsou nějakým produktem systému, jo, produktem toho, jak to vypadá, když někomu dáváte sociální dávky 40 let, jakým způsobem to znemožní jeho schopnosti přežít, jakým to, co se vlastně stane, jako. Tak to je možná jedna perspektiva, nebo jeden pohled, z jakým se na to dá dívat. Ono je to hodně diskutabilní, protože pořád ta historie Romů a to, že byli zotročovaný vždycky, je něco, co se té většinové společnosti netýká, nebo ne takovýmhle způsobem. Tím pádem já vždycky, když jako k tomuhle srovnání a k tomu, jako jak moc jsou odrazem té společnosti, tak spíš říkám, že jsou výsledkem toho systému, toho nějakého státního aparátu a mechanismu, zejména v té jako ekonomicko-sociální oblasti, ale v té sociokulturní si myslím, že to je jinak osobně. A jinak já jenom řeknu Roma opré.
Pavlovi Mikerovi, Ivance Mariposte Čolkové za jejich řeč a taky za vaše otázky. Byla tady řeč o frontě a o tom, že v nich bývala sranda, to já nedokážu posoudit, ale pokud si chcete užít frontu, ve které zajisté bude sranda, běžte si vystát frontu na časopisu Solidarita.